Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Dieta podle krevních skupin. Ano nebo ne? Dieta podle krevních skupin vychází ze správného předpokladu, že každý člověk má jiné nutriční potřeby a ty jsou dány geneticky. Avšak i tato dieta má své nedostatky. Jak taková dieta vypadá, se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.